Potřebujete patent? Vyřídíme ho za vás. Jednoduše, levně, rychle, online. Hledáte někoho, kdo by vám pomohl při přípravě patentové přihlášky? Pomůžeme vám ochránit vaše obchodní tajemství a vynálezy na celém světě. Naše kancelář je v Praze. Při přípravě patentové přihlášky vám umíme pomoci v jakékoliv části světa. Za prvé, kontaktujte nás. Naši odborníci vám zodpoví všechny vaše dotazy a poskytnou vám instrukce ohledně dalších kroků. Zároveň s vámi podepíšeme smlouvu o mlčenlivosti k zajištění ochrany vašich vynálezů. Za druhé, pokud máte váš nápad již sepsán, pošlete nám ho. Za třetí, po vypracování patentových nákresů a přihlášky ji můžete ještě s našimi patentovými specialisty konzultovat a doplnit. Celý proces končí podáním na patentovém úřadě. S našimi službami ušetříte svůj čas i peníze. Navštivte nás na www.etools.com, napište nám na info@etools.com nebo nám zavolejte na 420 228 880 433.